Tady si připravil pěnou sotováno. Zdravo, čo? Kuši lidě. Pojď, pojď, pojď! Do piči. Bohužel tady se nám nepovedlo spojit C-čko na rozdělovači. Ty vole, to je v prdeli. A bohužel ještě jedna mašina, na mašinu už máme zapojený. Nezdáváme si... Pojď, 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 pojď! Hledí prvn ještě, nemáme zapojený. To je v píči, tohle. A... Hledy to nezdávají. Pojďme ještě.